V roce 2005 ve Vídni se Češi pokoušeli oplatit Američanům jednu z nejbolestnějších porážek v historii národního mužstva. Po roce měli vítěze čtvrtfinále šampionátu znovu určit nájezdy. V rozhodující páté sérii se proti sobě postavili Andy Roach a Tomáš Vokou. Českým fanouškům se v ten moment vybavila scéna z Maru z Prahy 2004. Americký obránce tehdy Vokouna brilantně překonal a zničil tak naděje skvěle rozjetého českého mužstva na některou z medailí. Souboj obou mužů v páté sérii měl rozhodnout i tentokrát. Andy Roach proti Vokounovi. Tak do roka a do týdne. Výborně, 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 Tomáši. Postupujeme do semifinále, Tomáš Vokoun. To všechno Američanům vrátil. Navzdory téměř dokonalému provedení Roach ve Vídni neuspěl. Tomáš Vokoun splatil za všechny rok starý dluh. Hokejový bůh schoval za smůlu v Praze štěstí do Vídně. Díky skvělému zákroku v kritickém okamžiku mohl národní tým dovést své tažení za zlatem úspěšně k cíli. Byla to Vokounova hvězdná chvíle na jedinečném mistrovství světa v sezóně výluky NHL.